Děkuji. Já jsem včera večer shodou okolností přečetl na Twitteru zprávu od pana Pánka, který tam dával odkaz na zajímavé německé video. V tom videu je sestřih z německého debatního politického pořadu, kde předseda Slovenské národní rady Richard Sulík ze strany Svoboda a Solidarita vyjadřoval odpor Slovenska k účasti v tomto systému SFS. Moderátorka se ho ptala, jestli není poněkud podivné, že je ze strany, která má v názvu Solidarita a nechce se účastnit této solidární celoevropské pomoci. A na to měl velice zajímavou odpověď, že zatímco v Řecku je dnes průměrný důchod 1600 euro a po tom dramatickém snížení, proti kterému všichni protestují a stávkují, bude tento průměrný důchod asi 1250 euro, tak na Slovensku je pro zajímavost průměrný důchod 360 euro. A pan Sulík se ptal, jestli se jim zdá solidární, aby slovenský důchodce prostřednictvím zvýšené daně z přidané hodnoty dotoval řecké důchodce, který mají mnohonásobně vyšší důchod. A nazval tento systém jako perverzní solidarita. To si myslím, že je poměrně správné označení. Já bych nyní poprosil pana místopředsedu Bednáře, jestli by i on nám řekl pár slov. Děkuji. Děkuji. Milá dámo, milé dámy, milí pánové, sešli jsme se dnes tak podobně jako toho 4. srpna. Je to druhý případ, kdy Senát má, zatím pořád má ještě, projednávat návrh Evropské rady na změnu smlouvy o fungování Evropské unie, a to v tom smyslu, že by vznikl takzvaný evropský mechanismus stability, to znamená podobný, v zásadě totožný fond, o kterém tady teď mluvil kolega, který již existuje provizorně v Evropské unii, a tento fond by měl finančně zalévat, to znamená z peněz daňových poplatníků, občanů členských států Evropské měnové unie, ty státy, které jaksi ekonomicky a finančně se dostávají na pokraj zhroucení. Na pokraj zhroucení, které způsobilo v první řadě to, že přijali euro. Tento fond, takzvaný Evropský mechanismus stability, by měl začít platit od roku 2013, měl by nahradit ten současný a měl by vlastně z peněz občanů jaksi hradit ty ztráty, které neustále narůstají a které jsou důsledkem toho, čím Evropská unie je. Takže v zásadě jde o jaksi přiznání neustálého úpadku a narůstajících problémů Evropské unie, kterou ti, kteří celou věc způsobili, a ti, kteří pokračují v jejich stopách, což jsou dnešní nejvýznamnější postavy Evropské unie, nemusím je věnovat, způsobili a nejsou vůbec ochotni je řešit, tyto problémy. Jsou maximálně ochotni je zalévat z peněz nás všech. To, že zatím jsme nepřijali euro a nejsme členem Evropské unie, v zásadě tolik neznamená, protože jsme to všechno slepě a otrocky, tedy naši představitelé vládní demokratičtí, slíbili v přístupové smlouvě do Evropské unie. Takže jde vlastně o odmítání řešení problémů, které Evropská unie si způsobila tím, čím hlavně je. A je třeba jasně říci, čím Evropská unie je a jaké má perspektivy. Evropská unie je tím, je vlastně, stojí nyní před závažným problémem, stojí na okraji propasti, kterou si v zásadě připravila sama tím, jakým způsobem vznikla, na jakých základech stojí.
Evropská unie nestojí na základech nějaké společné politické občanské vůle svobodných občanů jednotlivých členských států Evropské unie. Evropská unie stojí na naprosto od reality odtrženém přesvědčení svých představitelů, původně otců zakladatelů, nyní jejich právě tak zaslepených pokračovatelů, a sice na přesvědčení, že Evropa má budoucnost jedině tehdy, když se co nejvíce centralizuje postupně do podoby jakéhosi evropského, celoevropského státu. To je základní nepochopení toho, co Evropa je. Dá se proto říci, že největším nepřítelem Evropy, Evropské unie, že největším nepřítelem Evropské unie je Evropa sama, je evropská realita. Evropská unie vyrostla na ideologickém, dogmatickém přesvědčení blahodárnosti, neustále centralizace, která naprosto pohrdá jakoukoliv demokratickou odpovědností občanům. A toto přesvědčení v zásadě se dostává, je v absolutním rozporu, je naprostým opakem toho, čím je Evropa. Evropa je mnohostí jednotlivých státních, nyní demokratických útvarů, které se vyvíjely relativně vždy samostatně po tisíciletí. To znamená, že jak politické, tak hospodářské zvyklosti a systémy v těchto zemích se závažným způsobem více či méně odlišují. Přesně v tom se Evropa závažně odlišuje od Spojených států amerických, které jsou jakýmsi více nebo méně přiznaným nebo nepřiznaným vzorem těch fanatických a dogmatických postav, které založily nynější evropskou integraci. Spojené státy nevznikly na základě plurality jednotlivých politických kultur, ale na základě jedné jediné evropské politické kultury, a sice na základě demokratické britské politické kultury. Proto ze Spojených států i přes krvavou občanskou válku mohl nakonec vzniknout skutečně fungující a zdravý stát. Takové předpoklady jedné, v zásadě jediné politické a ekonomické kultury v Evropě neexistují. V Evropě existuje něco jako společné základní hodnoty, nábožensko-filozofické a obecně demokratické, ale to je v zásadě totéž, co existuje ve Spojených státech a Austrálii. To na vytvoření jednoho státu zásadně nestačí. A přesně to si otcové zakladatelé nynější evropské integrace Evropské unie v zásadě odmítali připustit, protože nebyli dostatečně vzděláni. Byli to jakýsi polovzdělaní barbaři, kteří to mysleli s tou centralizací dobře, ale v zásadě dělali v principu to též, co dovedlo Evropu do katastrofy v první světové války, druhé světové války a pak období, které se obecně označuje jako studená válka. Fanatické, úpadkové, bohužel tedy evropské přesvědčení, které je opakem toho, na čem Evropa vznikla a v čem jedině má Evropa budoucnost. Takže největším nepřítelem Evropské unie nejsou euroskeptici, kteří jenom říkali pravdu a říkají pravdu a budou říkat pravdu, neboli eurorealisté, ale je to Evropa sama. Je to pravda Evropy. Pravda plurality, na základě které jedině může jakákoliv smysluplná evropská jednota vyrůst, ne na základě jejího potlačování. Takže důsledkem je, že vůdcové současné Evropské unie, nejlépe to vyjádřil ve svém posledním projevu pan Barroso, předseda nikým nevolené, v zásadě občany nevolené Evropské unie, paní Merkelová, pan Sarkozy, vedou, tlačí fanaticky, neúnavně Evropu do katastrofy.
do katastrofy, která se teď už docela veřejně v médiích srovnává, že mluví se o tom, že je srovnatelná s katastrofou druhé světové války. Oni si to odmítají připustit. To je přesně to, co se dočítáme v tom fanatickém a arrogantním posledním vystoupení pana José Barrosu, předsedy Evropské komise před Evropským parlamentem. Takže dámy a pánové, jak z toho ven? Jak z toho ven? Ukazuje se, že opět by měl být na stole a opět jaksi vyplyne z této katastrofy, která se nezadržitelně blíží, jediný smysluplný způsob evropské jednoty, s kterým v naší české tradici máme mnoho společného. Je to v zásadě Masarykova koncepce evropské jednoty na základě rovnoprávnosti jednotlivých evropských demokracií bez ohledu na jejich velikost. Jedině na tomto základě, který Masaryk, tím, že se poučil svého předchůdce Palackého, jednoznačně stanovil během první světové války a během první republiky, může něco takového vzniknout. V tomto duchu došlo k prvnímu pokusu o tedy názvem Spojené státy evropské v roce 1929, byl to takzvaný Briandův plán, na základě rovnoprávnosti a nezávislosti jednotlivých evropských států se pokusit o jakýsi evropský celek na základě svobodného rozhodnutí, které nikdy nemůže skončit v případě dalších událostí a dalšího rozhodování a problému, při kterými Evropa a evropské jednotlivé státy stojí. Tento plán se neuskutečnil v důsledku vzniku nacismu a pak druhé světové války, ale v zásadě v těchto intencích původně Masarykových opět vystoupil Winston Churchill po druhé světové válce v roce 1946 ve svém slavném projevu v Curychu se 17. září, ale byl posléze zatlačen tato jeho aktivita a tento jeho vliv právě těmi polovzdělanými barbary typu Jeana Moneta, Roberta Schumana a jejich následovníků do dnešních časů. Takže v zásadě v Evropě jde neustále o jeden problém. Buď se Evropa postaví na nohy na základě principů svobody a demokracie jednotlivých evropských demokracií, na základě principů svobodného občanství, svobodných občanů jednotlivých demokratických států, anebo opět se dostane na pokraj propasti, na kterém stojí dnes. Takže to všechno jsou ty hlavní souvislosti, do kterých patří ten bod, který dnes bude projednávat Senát o zřízení takzvaného evropského mechanismu stability, který v zásadě má utvrdit tu cestu ke katastrofě, k nevyhnutelné katastrofě Evropy v důsledku naprosto zvráceného působení Evropské unie v nejbližší budoucnosti. Je povinností nejen českou, ale právě tak evropskou našich senátorů a poslanců, aby tomuto nápadu řekli ne, ale pokud chcete dále pokračovat cestě do propasti, prosím, nás se to také dotkne, ale v tom případě žádáme trvalou výjimku z povinnosti přijmout euro. Aspoň tuto základní podmínku by měli senátoři a poslanci zastávat. Děkuji vám za pozornost.